Dobré dopoledne, dámy a pánové. Je mě ctí, že tento program byl vybraný pro tuto prezentaci. Je to program, který už skončil. Já bych si dovolila tady na začátek trošku povzpomínat, protože v roce 2012 jsem nastupovala jako ředitelka Ústavu přístrojové techniky a pan profesor Drahoš začal tady s těmato myšlenkama dělat strategii, tak já jako novopečená ředitelka, tak jsem se do toho vrhla po hlavě a musím říct, že to bylo hrozně obtížné a doznalo to neuvěřitelné změny, zejména v systému myšlení jakoby nás všech. Protože tenkrát jsem obeslala všechny ředitele první vědní oblasti, nikomu se do toho samozřejmě nechtělo, co je něco novýho. Když jsem pomocí webových stránek hledala nějaký synergie těch jednotlivých ústavů, tak to taky bylo velmi, velmi obtížné. A dneska jsme na tom úplně jinak a prostě víme, kdo co dělá, spolupracujeme a je to naprosto úžasný. A v té době před těma 10 a více lety, aspoň já jsem to tak vnímala, že jsme tak nějak byli vedeni, že jsme pracoviště akademie, která jsou špičková a máme se prostě srovnávat se světem. To znamená, jsme chtěli být nejlepší na mezinárodních konferencích, oslnit vědce z Ameriky a ze západní Evropy, jak jsme úžasní a to byly takové naše hlavní mety. Ale tak nějak se dívat, jak třeba spolupracovat napříč úplně obory a tématy, to tenkrát moc nebylo. Takže si dneska uvědomuju, jako vlastně za krátkou dobu 10 let jsme udělali obrovskou cestu a že opravdu spolupracujeme a myslím, že je to velmi dobrý. Víte, že mám na starosti jakoby transfer znalostí a technologií v akademii a myslím, že ta strategie nám udělala úžasnou službu na té cestě a jistě i dál bude. Takže teď k tomu jednomu programu, tak bych vám ho chtěla představit, jaký jsme řešili témata a potom jenom několik málo vybraných výsledků, kde půjdu trošku víc do detailů. A samozřejmě hodně jsme se ve strategii věnovali i šíření znalostí a nakonec shrnu, jaký byly přínosy programu. No, co jsou to obecně, nebo jak my chápeme, co jsou to metody a techniky, to znamená náplní toho programu byl výzkum metod, technik a nástrojů pro diagnostiku a to jak v oblasti živé a neživé přírody a samozřejmě pomocí jakýchsi technologií. Takže ten obrázek dole, my vlastně vyvíjíme nějaké nové metody zkoumání přírody obecně, ať už je to, že zlepšujeme nějaké měřící techniky, nebo jde o zpracování signálů, zobrazování, analýza dat a podobně. A samozřejmě, aby ty metody byly jakoby nové, tak k tomu potřebujeme technologie, kterými u nás jsou jako sofistikované technologie, to znamená nejen elektronika a sofistikovaná světelná optika, ale prostě elektronová optika, spektroskopie a další a v podstatě vše na hranici, na mezích jakoby poznání a tím jsme schopni posouvat ty metody poznání tam, kde vlastně nejsou a potom můžeme být užiteční ve všech oblastech vědních, ať je to lékařství, biologie, chemie, fyzika, inženýrství, v oblasti softwaru a tak dál. A tady už samo o sobě vidíte jakoby obrovskou a nevyhnutelnou synergii, že teda my vymyslíme nějakou novou metodu, ale bez toho, aniž bychom ji aplikovali ve všech možných vědních oblastech, tak by to nemělo v podstatě smysl.
No a samozřejmě spolupracujeme s celou řadou ústavů a jsme jim za to vděční a jako nemůžu říct, že my spolupracujeme s nima, ale opravdu, že je to tak propojené a spolupracujeme navzájem a jsme si rovnocennými partnery a jsem za tento dialog velmi vděčná. Už to tady bylo řečeno ve smyslu soft skill dovednosti, ale já bych to tak úplně nenazvala. Ale myslím si, že je strašně důležitý, a to ten program strategie taky k tomu přispěl, že jsme schopni spolu komunikovat, protože dřív, když byl fyzik v elektronové optice a měl se bavit s doktorem, tak to prostě bylo úplně nemyslitelné na to, že by vědec se bavil s někým z průmyslu. A dodnes tady toto já vidím jakoby skoro největší překážky a aby ten vědec to uměl říct natolik jednoduše, poutavě a výstižně tak, aby se byl schopen s tím kolegou z toho jiného oboru dobře domluvit, to si myslím, že je naprosto klíčové a to nás posune hrozně daleko, když ta snaha bude, je to forma sednoucí, forma otázek, odpovědí, najít si čas a myslím, že toto nás bude posouvat jakoby nejdál. No, tady jsou potom externí partneři, tak vy víte, FEI, Tescan, DeLonghi Instruments, to jsou velké mikroskopické firmy, které v podstatě vznikly, jak bylo těžké období akademie, kde se prostě krátilo kde co, tak někteří, zejména ty praktičtěji zaměření, byli v uvozovkách donuceni, aby odešli. Takže v podstatě vždycky skupinka, já nevím, 3 lidí založila tady tyto firmy a ty se dnes rozrostly tak, že prostě mají 1000 lidí a dělají high-tech technologie s vysokou přidanou hodnotou. A samozřejmě by se řeklo, tak nač potřebujete tady nějakou podporu strategie v uvozovkách pár korun, když tady máte nějaké velké firmy, které třeba by vás měly sponzorovat. Oni to samozřejmě jakoby dělají v nějakých vědeckých oblastech. Máme smluvní výzkum, máme nějaké projekty, které ty firmy zadávají a podobně, ale ta strategie nám pomáhá v tom víceméně v nových směrech navázat komunikaci. Takže my tam máme spoustu vynikajících mladých vědců, ale když přijde návštěva z firmy, tak oni jim nejsou schopni jako srozumitelně říct, co dělají. Oni začnou vykládat o těch svých velkých detailech a mají radost, že zlepšili rozlišení o milivolt oproti loňskému roku a okolo toho dovedou vykládat 15 minut, ale aby těm zástupcům firem řekli, tak takhle to bylo, my jsme tady toto udělali a může to být pro vás zajímavý to, proto tak toto věci jsou málo, hrozně málo schopní jako říct, takže tady s těma firmama taky nám ta strategie pomůže pro komunikaci širšího množství vědců s nima, takže i tam ty finance pro toto používáme. Protože až něco běží, tak ty firmy do toho rádi investujou, to ukážu později. Samozřejmě VIDA, to je veliké science centrum v Brně, kde pro ně jsme dělali spoustu experimentů a děláme tam akce a jsem čím dál víc přesvědčena o tom, že věnovat se malým, byť málem nám chodí na den otevřených dveří děcka z mateřské školky a já si myslím, že je to důležitý, protože ty rodiče si řeknou, tamhle nějaká akademie, doví, co tam dělají, ale jestliže mu přijde malý děcko a řekne tatí, tam je to úžasný a to, tak on už zbystří a prostě i tady ty drobnosti můžou dělat velký posuvy. Photon System Instruments, ty se zabývají vlastně studiem biologických vzorků, to ukážu, Messing, odměřování pomocí laserů, Focus, německá firma, dělají svařování elektronovým svazkem, API Optics, ochranné známky, holografické,
pak je tam ŘeŠ a samozřejmě taky vysoké školy, které obecně jsou velmi příjemně, nebo škaredý slovo, nám skoro jako trochu závidí, jak nám ta strategie naše velmi, velmi dobře funguje. No a teď, o co nám primárně teda šlo od začátku, protože už je to skončený program a řešili jsme ho hodně roku, tak vyvíjíme metody, ale prostě využijí tady ten program k tomu, aby jsme našli partnery, který ty metody budou využívat, aby jsme se podívali, že jo, inženýři jsou vždycky spíš tak ty materiálové vědy a tak, ale podívat se i do těch biologických oblastí a tam se snažit i komunikovat. Tím, že takhle něco začneme za podpory nějakého malého semináře, tak to opravdu může vzniknout nový partnerství a potom můžeme žádat o nějaké větší a významnější projekty. Samozřejmě semináře a workshopy, to je samozřejmé, ale nepodceňovat i pro laickou veřejnost, protože nikdy nevíte, kdo kde se může objevit a prostě může potom obecně vědu pomoct nebo ten směr mu pomoct. Takže já jsem to poměrně dřív jakoby podceňovala, jsem si říkala, když napíšu článek do kvalitního časopisu, tak to je moje konečná a tady jsou dobrá, když jiný vědec o mě řekne, že jsou dobrá, tak dál už nemusím nic. Ale když už jsem potom jako byla ředitelka, tak jsem pochopila, že teda bez toho, aby jsme i laické veřejnosti a široké veřejnosti říkali, co děláme a na základě toho pak byli schopni získat nějaké finanční prostředky, tak to je velmi, velmi důležité. No tady jsou potom už vyjmenované jednotlivé programy, nebo témata těch jednotlivých programů, kterých samozřejmě bylo velmi mnoho. Tady pokračují další. Šlo o zobrazení nekonvenčních materiálů pomocí elektronové mikroskopie. Tady to byla spolupráce s Ústavem přístrojové techniky a Ústavem fyziky materiálu. Šlo o to zobrazovat dislokace po cyklickém zatěžování. Tady v podstatě na tom obrázku vidíte zobrazení vlastně martenzitu a toto je obrázek v normálních sekundárních elektronech, v odražených elektronech a vyvinula se jakási nová metoda pomocí energiové a uhlové filtrace a ty jednotlivé martenzity byly vidět velmi, velmi silně, což jako v Ústavu fyziky materiálu z toho byli nadšení a do budoucna to může být pro ně velmi užitečná metoda. To znamená, tady opět jsou jakési výsledky pozorování toho materiálu ve dvou jakoby rovinách a tahle studie potom pomohla vlastně Šárce Mikvekové získat prémii nebo ocenění Luminu a uspět ještě v dalších projektech. A tady obecně lze říct to, že spolupracujeme a že jsme navázali spolupráci, že si to prostě neukážeme pro sebe jenom na nějakým testovacím vzorku a neřekneme, jo, my máme nejlepší jakýsi systém zobrazení, ale když to prostě ukážeme s těma partnerama. A tady je to trochu obtížný v tom smyslu, že ti partneři, kteří vyvíjí ty materiály, jako třeba Ústav fyziky materiálu, nebo kteří testujou namáhání, tak oni musí být taky ochotní se s náma na ty nové výsledky dívat, protože oni jsou zvyklí prostě vidět něco a najednou vidí sice
víc, lepší rozlišení, všechno, ale prostě vidí něco jinak. To znamená, ta interpretace těch výsledků je poměrně velmi obtížná, ale nakonec z toho vzejdou jaksi kvalitní aplikační výsledky nebo třeba společné projekty. No, tady je další vlastně takový příklad, že sice vyvedneme metodu, ale a to v rámci třeba normálního gačru nebo něco takového, ale potom dobře, máme veliký zisk, máme rozlišení, máme všecko, je to všecko úžasný, ale právě ukázat ty aplikace, tak to potřebujeme najít partnera někde jinde. Toto byl partner v Americe, který se zabývá vývojem katalytických materiálů na bázi dopovaných porozitních křemíkových či silikonových nanostruktur, které pak můžou být velmi užitečné ve zdravotnictví pro uchování energie a podobně. No a normálně jsou techniky, když se na to podíváme, tak to vypadá takhle, což je zobrazení na vysokých energiích a je tam velký interakční objem, což je tady mikrometr nebo i víc, ale když prostě najdeme tu naši optimální metodu zobrazení, pak vidíme úžasné detaily a je to velmi, velmi úspěšný. No, potom další zase především s Ústavem fyziky materiálu a s TopTechem se vyvinula metoda na zobrazení měření gigacyklové únavy kovů v reálném čase. Tak to se dělo pomocí laserové interferometrie a v podstatě se velmi rychlým způsobem jaksi rozmítá vzorek a pomocí interferenčního měření, buď jednoduchého nebo diferenčního, se studuje, co se s tím vzorkem děje. Celá ta sestava je v podstatě velmi, velmi složitá, i když tady se to zdá jednoduchý a je založená na mnohaletých zkušenostech. To řešení bylo patentováno, tady vidíte realizace vlastně té optické části a tady je realizace potom už ve firmě Meopta Optika. A co je v pozadí toho třeba, samozřejmě je tam velmi složitý detekční systém pro to, ale třeba umíme jakoby dělat zrcadla optická skleněná, ale dělat kovová zrcadla, která tady pro tuto aplikaci jsou nezbytná, tak tam je výboj poměrně velmi složité technologie vlastně těch metalických zrcadel. No a tady už je potom jakoby vidět, že se to teda kmitá, tady je to a co jakoby ty odborníky nejvíc zajímá, co se stane těsně před tím, než se to roztrhne. A to je potom pro aplikace jak v automobilovém průmyslu, v leteckém průmyslu, tak je to pro ně velmi, velmi důležité. No, další takovou oblastí, kde pomohla strategie, je metoda dálkové distribuce optických frekvencí a kalibrace nových primárních normálů délky a času. Tady tomuto se jaksi věnuje u nás dlouhá doba, samozřejmě je na to víc projektů, ale zase strategie velmi pomohla ke vzájemné komunikaci v těchto oblastech. Takže jde o to vlastně vyvinout céziové hodiny, které oproti standardním jaksi mají přesnost mnohem, mnohem vyšší. Tady vidíte laboratoř na Ústavu přístrojové techniky, kde je tady soustava laserů, ovládací centrum a tady potom je ultravakuová aparatura, kde se dělá vlastně, nebo kde se vytváří, dělá spektroskopie jontů. No a když si dovedete představit nějakou přesnost 10 na minus 18 nebo dokonce 20 a teď máte
vlákno, který vám vysílá teda nějaký ten časový hodiny s takovou to stabilitou a teď se vám to má dostat nějaký stovky kilometrů dál. To znamená, tam je potřeba velmi sofistikovaná jakási zpětná vazba, což oni nazývají optickým fázovým závěsem, kde se teda měří ten přesný signál, pak se to pošle do světa, kde se změří ten pokažený signál, ale zpětně, potom pomocí té zpětné vazby, se jakýmsi způsobem stabilizuje. No a jim se podařilo teda tu fázovou stabilitu udělat takovou, že ji mají už pod 10 na minus 20, což je naprostý unikum a podařilo se vlastně jim propojit mezi Brnem a ústavem UFE a zapojují se do dalších sítí pomocí evropských programů a program strategie pomohl k zapojení tady do této sítě a v podstatě do celosvětové sítě. A když si představíte, že ty vlákna jsou vedena podél, já nevím, teplovodu, podél tratí, já nevím, podél signálu elektrických tratí, co se s tím signálem, sice je to světlovod, takže není zas tak citlivý, ale přece jenom, co se tam s tím může dít a přece jen v takovéto stabilitě se to dostane až někde 200 kilometrů, tak to se člověkovi tají dech, co se dá jakoby zvládnout. Tak potom jsme taky zabrousili do světa umění a ve spolupráci s laboratoří ALMA jsme taky hledali nové analytické nástroje pro praxi v restaurování a památkové péči, což je zase typický příklad strategie, protože my si vyvineme nějakou metodu, ale aby byla užitečná i v naprosto odlišných oborech a aby jsme byli schopni komunikovat s těma lidima v těch odlišných oborech. A jestliže máme tady nějaký obrázek z mikroskopu, to stačí opravdu malý vzorek, to stačí prostě pod mikron, a dá se udělat EBSD nebo rentgenová analýza, kde se zjistí podíl olova a arzenu, ale sami vidíte, že teda nějaké rozlišení těch detailů jako vůbec není dostatečný. A u nás byla vyvinuta, mnoho let se na tom pracovalo, jako velice kvalitní analýza signálu sekundárních elektronů, což je běžný signál v mikroskopu, ale udělat kvalitní energiovou analýzu není vůbec jednoduché, zejména v moderních mikroskopech, kde je složitá kombinace elektrostatických a magnetických polí, ale se to podařilo a teď zase jako to využít při něčem jako rozumným, což se teda podařilo tady u zobrazení těch jakoby uměleckých děl a obrazů a rázem z toho bylo množství úžasných výstupů. Kdybychom jenom publikovali spektrometr sekundárních elektronů, tak máme na konferenci jeden výsledek, ukážeme jednu aplikaci, ale toto způsobilo, když se toho teda chytli ti umělci, že z toho byla celá řada publikací v jejich oboru na konference, s tím byli úspěšní, článek prostě a pro nás už to bylo jako skoro nic, ale pro ně to vedlo k řadě významných úspěchů. Potom další zase pracujeme v oblasti Ramanovské spektroskopie, což je celkem jako standardní metoda, ale když se ještě spojí s konfokální mikroskopií a prostě dělá se vibrační spektroskopie z každého toho jednotlivého místa, což je jakási
už není tradiční metoda, ale je to už trošku unikátní, tak máme radost, že máme novou metodu, opět jako třeba v Gačru vyvineme, opublikujeme, ale teď jako to dostat do života a ukázat to široké veřejnosti, toto můžete použít. A na to potřebujeme řadu aplikací a tady je třeba modelování, rozložení karotejnu v jakýchsi listech, tady nějakých dvou genotypů, horní, spodní, a podle těch signálů můžeme studovat prostě, co dělá s tou rostlinou vysoká dávka slunečního záření nebo sucho, vliv herbicidu, tady bylo působení vlivu herbicidu. No a když jsme to jakoby ukázali, pak už je zájem a pak už na základě toho můžeme třeba podat gačer. Tady bylo něco podobného, zase stejná metoda, jako to jsou letokruhy stromu a z poměru vlastně celulózy, což je základní a ligninu, což jsou jako stavební vlastně kámen, by se dalo říct, z toho dřeva a jakási výplň a u zdravých jaksi stromů je ten poměr nějaký a zase jsme schopni z těch letokruhů potom studovat, kdy byla zima, kdy bylo něco, kdy se něco stalo, takže toto je zase velmi, velmi účinná metoda a právě toto už ta firma Photon System Instruments mají zájem prostě vyrábět, už je společný tačr a už to může směřovat k nějakému společnému projektu. No a samozřejmě se věnujeme taky šíření znalostí, jak už jsem řekla, kurzy. My teď, tady bych těch bylo desítky, ale asi významný byl třeba ten Signál Plant Workshop, kde je a nebo podzimní škola základu elektronové mikroskopie, takže tady tento kurz je to v podstatě software vyvíjený v ústavu, ale je zdarma pro širokou veřejnost a tady potom je využívání toho ve fakultní nemocnici pro EEG záznamy, tady křídla letounu nebo analýza Holtrových záznamů a tak dál a tak dál. Ten Plešinger sbírá jednu cenu za druhou a taky jako teď zakládají spin-off firmu, ne tady na toto, on je taková dobrá duše, takže toto nabízí zadarmo, ale v jiné oblasti ano. Podzimní škola, to už je úplnej boom. Díky strategii jsme začali před 10 lety s pár lidima a dneska nám tam chodí 150 lidí a teď to trvalo celý týden a prostě je to velmi úspěšná akce a teď třeba Thermo Fisher nebo Tescan nám řeknou, dobře, my už vám na to dáme peníze, kolik chcete, to je tak úspěšný, že jako to, ale bez podpory strategie, protože když není nic a přijdu za tou firmou a řeknu, dejte nám, my chceme udělat nějaký kurz, si řeknu, ale když už je něco rozběhlý, tak teď to prostě běží naprosto fenomenálně a když vidíte 150 lidí na týden, který mají zájem o elektronovou mikroskopii, tak já z toho teda mám dobrý pocit. No a samozřejmě festival vědy pro děti, můžou vidět nebo je jim vysvětleno, co je to levitace, můžou si udělat zmrzlinu z dusíku. Byla putovní výstava Kuk, která byla tady i na Národní. Víte, že Brno je velmi slavné v podstatě díky ústavu v oblasti elektronové mikroskopie a díky teď vzniklým firmám, takže máme dny každoročně elektronové mikroskopie a jezdí tramvaje tady s tímhle a po ulicích jsou obrázky z mikroskopu a podobně na letišti. No, takže mladým se hodně věnujeme. Máme, když je den otevřených dveří, tak je tam na 800 mladých lidí. No a k čemu nám program teda, samozřejmě to nenahradí a nemělo by
projektové financování, ale je to strašně důležitý pro vytvoření nových vazeb a motivace se setkávat prostě s jinýma lidima a tím, že my vidíme tu užitečnost nebo navážeme partnerství s těma novejma oborama nebo úplně, kdybychom si řekli, že ne, tak to strašně potom taky pomůže rozvoji té metody jako takové. No a samozřejmě pak můžeme dosáhnout na velmi kvalitní mezinárodní projekty a to si myslím, že i teď jakoby na mezioborový, který by nás předtím dřív vůbec nenapadlo. Já když dneska vidím inženýra se bavit s doktorem, oni jsou schopni se domluvit, jo, dřív to vůbec, oni ti inženýři už jsou schopni používat takový medicínský výrazy, který jako před 10-15 lety si myslím, že by to moc nešlo. No a samozřejmě musíme rozšiřovat jako povědomí o té naší práci pro širokou veřejnost. Takže všem, kdo tady z vás, je vás tady hodně spolupracoval na tomto projektu, tak vám moc děkuji a děkuji vedení strategie, protože to opravdu čím dál víc považuji za velmi užitečný projekt. Děkuju. Bravo za skvělou přednášku, skvěle připravenou. Pokud je o tu komunikaci, tak já bych řekl, že vlastně si tady teďka vysvětlila, že i gastronomický průmysl se seznámil s tím, co to je kryogenní teplota. Já jsem mimochodem tu zmrzlinu z dusíku jedl. Mám sám minimálně dva dotazy, ale dám zajisté přednost vám, prosím. Využiju teda chvilky. Zeptám se na zmíněnou deformačně hnanou transformaci austenit martenzit. To je důležitá věc, hlavně pro aplikaci, nebo mimo jiné pro aplikaci materiálu s tvarovou pamětí, samozřejmě i další věci. Mě by zajímalo, jaká je zhruba rozlišovací schopnost toho mikroskopu, co všechno jste tam schopný vidět, například, jak, jestli můžete tímhle způsobem měřit deformace přímo před tou frontou, tam, kde probíhá rozhraní mezi fázou transformací. My k tomu teda používáme synchrotron k těmto věcem. Jo. Můžeš to nějak porovnat? No, tady právě je velká výhoda té metody, že jo, řeknu to jakoby pomalými elektrony, což na rozdíl od EDAXu nebo takových technik, kde je interakční objem mikron a tomu odpovídající rozlišení, to tam byl ten barevný obrázek, ale my jsme schopni to rozlišení mít v podstatě na úrovni nanometru. A to je a zejména pro moderní materiály, kde jakoby se chcou ty vnitřní struktury menší a menší, takže proto vlastně se tomu věnujeme a proč to může být jakoby velmi úspěšný. No a to těsně před, tak na tom tak nějak jakoby pracujeme, to, co třeba byla jakoby ta gigacitlová únava, to já ti rozumím, že to je něco jiného, ale tam právě udělali takový, protože tam taky to je zajímavý těsně před tím takzvaným rupnutím, takže tam je to vlastně počítačově hlídaný tak a zaznamenávaný, aby se potom zpětně dalo i ten čas těsně předtím prostě v detailu jakoby sledovat. Děkuju, toho se právě týkal můj druhý dotaz, ale zase bych dal přednost Tomáši. Dobrý den, děkuju. Mě velice zaujalo to, jak se v Brně kolem vašeho ústavu, nebo možná začínalo to, kdy se ve vašem ústavu vytvořilo několik velkých firem, které jsou vlastně důležitý celosvětoví hráči v oboru elektronové mikroskopie. A zajímá mě, do jaké míry probíhá nějaká interakce mezi akademickou sférou a tím biznisem, a teď nemyslím společné projekty, sponzorování a tak, ale jako lidi, pracovníci, mm-hmm. jestli přecházejí z jednoho do druhého, nebo no, od vás k ním, nebo někdy i naopak. Mm-hmm. My máme, jakoby, musím říct, s těma ředitelama, s vedením těch tří firem, prostě nadstandardní vztahy, to znamená, my se scházíme a velmi otevřeně se o těch věcech bavíme. A my jsme si už dávno, jakoby, řekli, že v podstatě
se vám můžou ve vědě v akademie objevit dva typy lidí, i když má hotový doktorát a i když prostě je to typ člověka, co jako má nápad, řekne toto musím zkusit, všechny odhrne, sedne si, 14 dní nevyleze z laboratoře a prostě to je typ vědce. A potom je typ lidí, kteří můžou být velice pracovití, šikovní, odborně navýší všechno, ale on chce mít zadání, tady toto uděláš, toto by bylo zajímavé, kdyby se teď věnoval tomu, on to udělá, chce jít za šéfem, chce být pochválený, že jo, to jsi udělal dobře, toto ne, a prostě chce jít ve čtyři dom. A to jsou jako typy lidí, kde jako ten druhý patří spíš a my si to jako říkáme a jestliže se tam objeví takovej, tak ho pošlou k nám a když se tam u nás objeví takovej, tak jde zase tam. Taky jsou takový jako případy, že třeba vyloženě si někoho vytipujou, to je jak DI, tak jako Thermo Fisher a prostě nám něco zaplatí a řeknou, nebo docela jako středně dost a řeknou, vychovejte nám ho v téhle oblasti proto pro nás. Nám se zdá jakoby dobrý a my jakoby proč ne, protože ten člověk nás pochopí nebo jako akademii a vůbec a potom může taky jako prostě tu atmosféru nebo ten způsob myšlení, jednání a to transformovat tam a my potom s těma lidima se hrozně dobře, oni tam potom se stanou třeba vedoucí nějaké skupiny, týmu a to a my s nima potom velmi dobře spolupracujeme, oni jsou velmi vstřícní a prostě udělají nám první, poslední, co by vůbec někdo jiný jakoby neudělal. A toto funguje velmi dobře. Děkuji za odpověď. Další otázka. Že máme chvilinku času, můžu přece jenom zabrousit. Zmínila se tu gigacyklovou únavu a rezonanční buzení. My jsme se o tom bavili s Lubošem Náhlíkem v Třešti, dokonce jsme se dohodli, že bychom dali i něco dohromady. Já jsem se chtěl zeptat, ale v souvislosti s tou laserovou interferometrií. Ty jsi zmiňovala, že vlastně používáte interferometrii. Nevím, co přesně se tím změří, jestli tvar kmitu nebo něco podobného. Tohle bych poprosil rozvést trochu. Nám by se to možná hodilo do rezonanční spektroskopie, kde se taky rozvibruje na zhruba v pásmu gigaherce malý vzorek a z toho se potom inverzní metodou zjišťují mechanické vlastnosti. On je to trochu příbuzný lomové mechanice. No, co se tím vlastně přesně měří a jak to funguje? Já ti asi zklamu tady v tomhle, protože víš, že jsou jaksi z oblasti elektronové mikroskopie a tady ty detaily, to teda jako fakt bude lepší, aby si povykládal. Já tady můžu teď ze sebe něco jakoby dostat, ale myslím, že jako jestli chcete nějakou konkrétní spolupráci, takže bude lepší si promluvit. Dobře, děkuju. Já jinak jsem měl možnost vidět fascinující laboratoře v Ústavu přístrojové techniky, céziové hodiny, které zde byly zmíněny, kvantovou pinzetu, to je prostě něco naprosto neuvěřitelného. Dneska člověk může vidět jednotlivý atomy uhlíku, nebo myslím, že mě tam něco předváděli. Chytat, třídit. Úplně něco neuvěřitelného vlastně. Způsob chlazení prakticky k nule, neskutečné věci. Pokud nejsou tady další otázky, tak ještě jednou bych poděkoval paní místopředsedkyni za nádhernou prezentaci. Děkuju moc.